to už jsme v muzeu letectví a kosmonautiky. Strategická raketní Pershing SS-20. Kabinu Mercury. To už jsme v muzeu letectví a kosmonautiky. Strategická raketní Pershing SS-20. Kabinu Mercury. To je další kabina. Tohle je velitelský modul z Apolla. A takhle to vypadá uvnitř. Sonda Viking, která přistála na Marsu. A to už je gondola z balónu, který obletěl svět. Tady vět prasaletu. A takhle to vypadá. Bomby s plynem. Takhle vypadal zaletu. Tady je interiér. Letom Charlesa Lindbergha, který přiletěl v první Atlantik. Sonda Pioneer 10. Ta opouští sluneční soustavu. A letoun X-15. Letoun, který lítal rychlosti 7 machů, dostupnil kolem 106 km. Letoun Voyager, se kterým obletěli na jeden zátah země kouly. Je to vlastně letající palivová nádrž. Jsme v pavilonu pro průzkum země z výšek různých, jak z kosmu nebo z letounů. To už je letoun U-2, strategický průzkumný letoun. A vzadu je vlastně historie, jak se dřív snímkovalo. Ruční kamera. A šlo se na to. Satelitní snímek Havaje. A to je sopka svaté Heleny před a po výbuchu. Satelitní snímek Velkého kaňonu. Snímek Velkého solného jezera v nepravých barvách. Kamera, která se používala v U-2, vidět, že má dole hranou, že ose je vlastně zalomená o 90 stupňů. A takhle vlastně řídil snímkování pilot letounu U-2 přes hledáček. To je New York a křídlo U-2. Kabina U-2. To je snímek San Francisca s rozlišením 1 metr. To je vlastně maketa Skylabu, který si kroužil na běžné dráze. A tady je reálné velikosti. Raketa Pauzwei. První balistická raketa na světě, kterou vyrábilo Německo za války. Modul Apolla. Spojovací uzel a Sojuzu v roce 71 na běžné dráze. Měsíční modul, ve kterém kosmonauti přistávali na měsíci. Horní část se potom odděloval a tu se vraceli mateřské lodi na oběžné dráze měsíce a nyní pak potom na Zem. A takhle nějak to mohlo vypadat na měsíci. To je vnitřek skafandru pro kosmické lety. Tady je různé prádlo a jak se vyvíjely skafandry vidět. Předtlakové oděvy. Raketové motory. A to je spodní prádlo pod skafandr. Kosmická Alexeus.
Apollo, tlakové těleso, Hubbleův teleskop vzadu a tohle je Skysled vzadu, ten válec. Prototyp X-29 s negativním uhlem šípu. Další prototyp letounu s nestabilním křídlem. A galerie Apollo na měsíci. Tady vidíte velikost raketové trysky rakety Saturn V. To je kabina Gemini 7. Sedačka Gemini. A opět motor Saturnu 5. Tady je raketa, která měla 110 metrů. Tady je přistání na měsíci v plném přenosu. Přímém. Takže výbava astronautů na měsíci. Odprávla různého nářadí. Kola lunárního modulu. Posádka Apollo 11. Našla sondu. Lunární automobil. Návratový modul Apollo. Tady jsou dveře, vstupní dveře z Apollo 11. Hubbleův teleskop a vcházíme do interiéru Skylabu. Tady je tělocvična. Tady pracovna. Sprcha. Tady je vlastně to vypadalo až nahoře. Douglas Skyrocket přesáhl 2000 km hodině. Letoun X-15. Tady jsou klasicky letadla z meziválečného období. A Lockheed Vega. Zase gondola balonu na velké výšky. Akrobatický speciál a závodní hydroplán. Hydroplán Lockheed Sirius. A dobývání planet. Tady je srovnání velikosti planet sluneční soustavy, modrá je Země, vidíte Saturn a největší Jupiter. A sonda Voyager. Starfighter. To je Ford, trimotor, zatím Dakota. To je civilní letectví. Halo. To je jako interletadlové lodi. Wildcat hangáru. Za ním Skyhawk. Dauntless. Boeing. A opět Skyhawk. A vše je tady zařízeno jako hangáru na letadlové lodi. A ještě jednou SBD-6 Dauntless. Pilot Wildcatu. Jsme na mostu na letadlové lodi. Tady je expozice druhé světové války. Spitfire, Mustang, LGN.
japonské zero nade mnou. Část trupu B25. A Messerschmitt 109. Zero. Tady jsou vidět různé poškození letounu, se kterými se podařilo ještě přistát. Letecká esa jednotlivých států. A tady dál jsou uniformy. Ještě pohled na druhou světovou válku. To jsme již v první světové válce. Tady je královské letadlo. Bylo letadlo z královské továrny z první světové války FE-8 s rotačním motorem. Je to replika. Spad 13. Albatros. Tady je bombardér. Stačnou odkulí. A Albatros 5. Zajímavou kamufláží. Curtis HS-2L, letající člun. Takhle se vyráběly potahy na letouny. Vidíme, že to byl Albatros. Fokker D7. Zřejmě ho opravují. To jsme vlastně na začátku letectví. Toto je Bleriot 11. Letom bratří Wrightů z roku 1909. Tam dále jsou Lilienthalovy kluzáky. A různé prototypy. Curtis. Sám Lilienthal ve svém kluzáku. To je opět vstupní hala. No. Obchod. Spousta výrobků pro fandy letci. How are you? I'm well. Yes. You? Okay. Mají něco? Takže takhle to vypadá v tom krámku. Na motoru. Rolls-Royce. Motor, který poháněl DC 7 Bright 3350 Citroen 18. Brad N. Whitney, který poháněl Dakotu. Douglas M2. Z letecké pošty. To je předek DC-7. A takhle to vypadá na letišti Ronalda Reagana v noci. Když startují a přistávají letadla. Tohle je Grumman Goose. Hydroplánek univerzální. Takže a to je konec Leteckého muzea a kosmonautiky v hlavním městě Washingtonu. Před muzeem je nějaká výstava vojenské techniky.